co kážeš? Bež. Bež. Stačilo, ne? Totálně zničený kolia. Bež. No nic, v pohodě. Ne, chceš běhat? Bež. Makej. A makej dál, jeď. Tam ke stromu, jasně. No, běž. Bež. Co teď? Kam? Co? Tam bež. Chceš někam běžet? Jo? Chci odpočín. No? Nechceš? Tak bež. Tam, ke stromu, bež. Ještě ti dáme GoPročko. No? Veselý pes. Chceš někam běžet? Tak tam běž. Vidíš to, tak. A zase pod stůl, co? Ke stromu? Tak tam ke stromu daleko, běž. No. Co, ještě? Už dost, ne? Pod stůlce. Tak ještě ke stromu velkému. Běž. Nedělej kolotoč. Co ještě? Už dost. Tak běž tam dozadu ještě, no maky. Nádšený. Sice uvaříš. Už dost.